Trojka Anna Kolářová, Bohemians. Čtyřka Kristýna Štemberová, Slavia Plzeň. Pětka Dominika Geržová, Klub plaveckých sportů Ostrava. Šestka Monika Hasilová, Kometa Brno. A na sedmice za SC Pardubice Kateřina Burianová. A v dráze číslo 4 Anna Kolářová 26-34, téměř vteřinu náskok nad druhou Dominikou Geržovou za Ostravu 27-25 a jako třetí další sprinterka výborná Kristýna Štemberová za Plzeň 27-44. Anička Kolářová plavala rychleji než v semifinále na Podolí, tam plavala čas 26-42 v únoru a dneska 26-34, takže další body pro tým z Bohemky. No a jdeme na rozplavbu číslo 2 na jednice Marie Skopalová, plavecký klub Nový Jičín. Dvojka Michaela Malinová, Slavia Chomutov. Na trojce Andrea Pešťová, Bohemka. Na dráze číslo 4 za Slavii Plzeň, odchovankyně z Radbuzy, Michaela Vodičková. Na dráze číslo 5 odchovankyně Mladé Boleslavy, teďka v dresu klubu plaveckých sportů Ostrava nově, Natálie Tužilová. Na dráze číslo 6 za Kometu Brno Hana Marciánová a za domácí klub sprinterka Lidie Štěpánková. Míša Vodičková, 27-54, vítězka druhé rozplavby, jako druhá potom Natálie Tužilová za Ostravu, 27-71 a jako třetí Lidie Štěpánková, 27-83.